Kde jsi vzal tolik peněz, Vito? Neudělal jsi něco, čeho bys litoval, že ne? OK, poslouchejte. Potřebuju helfnout s jednou zakázkou. Kdo je ten šťastlivec? Nějaká vykrmená hromada sraček z druhé strany řeky. Objednal jsem nářadí od našeho známého. 20 goril, ani ta jeho neprůstřelná kára mu nepomůžou. Budem tam sedět a čekat, dokud se ten tlustej zmrt neukáže. A pak, bum! Nezabíjejte mě, prosím! Udělám cokoliv budete chtít!